Vážení přátelé, přeji vám za všechny kolegy dobrý večer a vítám vás na představení Cimrmanova dramatu Dobytí severního pólu. Začneme dnes trochu slavnostněji než jindy, totiž recitací. Doktor Peter Bruckner, jeden z předních našich recitátorů, myslím v našem souboru, vám přednese Cimrmanovu nově objevenou báseň Školní brašnička. Jara Cimrman, školní brašnička. Má školní brašničko s penálem dřevěným, s tebou jsem chodíval zeleným osením. Promiňte. Jara Cimrman, školní brašnička. Má školní brašničko s penálem dřevěným, s tebou jsem chodíval zeleným osením. V tobě jsem nosíval většinou jedničky. Promiňte, mně připadá, jako by šly větráky, nebo co? Šli. Tak teď snad už to bude nerušené. Ano. Zeleným osením. V tobě jsem nosíval většinou jedničky. Musíme to radosti... od začátku, pane doktore. Jara Cimrman, školní brašnička. Tak. Má školní brašničko s penálem dřevěným. S tebou jsem chodíval zeleným osením. V tobě jsem nosíval většinou jedničky. K radosti tatíčka, k radosti matičky. Učitel Voříšek dávno již pod drnem. Choulí se v hrobečku v kabátku chatrném. Má školní brašničko s penálem dřevěným. Vy to jedete znovu od začátku? Ta čtvrtá sloka, ta je stejná jako první. Jo, ta začíná úplně stejně jako ta první. Promiňte, to jsem nevěděl. Má školní brašničko s penálem dřevěným. Moje vina, vysloveně, tak se ti moje Voříšku, vina. Jak se ti odměním? Vše, co jsi mě naučil, předám teď národu. Semínka z brašničky vydají úrodu. No, tak děkujeme. A teď vás, přátelé, poprosíme o trochu trpělivosti. Jistě víte, že divadlo se neobejde bez pracovníků, kteří zajišťují jeho chod v zákulisí. My v současné době hledáme novou technickou sílu a tak jsme dali do novin inzerát. Přihlásilo se celkem 9 uchazečů a my bychom je rádi jednoho po druhém vyzkoušeli. Možná, že si říkáte, proč tím rušíme představení, proč si ho nevyzkoušíme jindy, toho člověka, ale to máte tak. On, ten adept, v prázdném sále zkoušku udělá, ale pak přijdete vy. A to je tragédie. No, my jsme rádi, že jste přišli, ale... Pro něho je to prostě psychická zátěž, která způsobí, že to, co předtím hravě zvládal, najednou před lidmi nejde. Aby se nám nestalo jako třeba začátkem sezóny, nevím, jestli... No, řeknu to. Přijali jsme tenkrát velice schopného, chytr... Inženýr to byl. Ale hrozný trémista. On tou trémou vysloveně kazil představení. Já ho ani nebudu jmenovat, abych mu nedělal ostudu, ale tomu jsme marně říkali, pane Novotný, nebo... Tomu jsme marně říkali, člověče, nebojte se. Ale kde pak? On zaměňoval magnetofonové pásky, takže třeba do pohádky Dlouhý, široký a krátkozraký nám pustil kulometnou palbu. I když tedy z pásku nevadilo to tolik, ale děti poznali, že to do té pohádky nepatří. Profesor Smoljak to chtěl zachraňovat, že, a volal, děti, to je datel. Ale děti dneska nevědí, co je datel, ale kulomet poznali naprosto bezpečně. No, když už jsem u toho inženýra Bedřicha Novotného, teď jsem to... No tak už to nebudeme tajit. Bydlí na Kulaťáku.
Tam je, jak je lékárna, tak hned nad ní prvním patře má 1+1. Tak jeho vinou došlo dokonce k dosti vážnému zranění hlavy. Totiž on měl na konci představení ruční klikou zavřít oponu, ale byl tak strémován, že se té kliky jenom držel a chvěl se po celém těle a nemohli jsme ho odtrhnout. Takže jsme ho nakonec museli udeřit tyčí. Dnes budeme zkoušet v pořadí už 5. uchazeče. Je to pan Roman Měcháček. Pane Měcháčku, jste tam? Ano, jste připraven v zákulisí. Pane Měcháčku, vy chcete pracovat v našem divadle? No. Ano. A co vás k tomu vede, že se o tu práci ucházíte? Já rád chodím do divadla. Aha. Pane Měcháčku, nešlo by to o něco hlasitěji? Ne. Nešlo, no tak já to budu tlumočit. Říká, že rád chodí do divadla. Ale zřejmě jste se nespokojil jen s tím chodit jako divák, vidíte? Ano, chtěl jste se na té práci asi aktivně podílet. Ano. Ano. Nezatoužil jste stát se hercem? Ne. Ne, tak to je dobře, myslím. A co by vás tak bavilo v divadle dělat? V divadle pracovat tak, aby mě nebylo vidět. A tak to je tedy zajímavé přání. Škoda, že to neslyšíte. Říká, že by chtěl pracovat v divadle tak, aby ho nebylo vidět. Ale aby byly vidět výsledky vaší práce, doufám. Přikivuje. Pane Měcháčku, abychom o vás něco věděli, kde jste pracoval předtím? Na dráze. Já jsem rozuměl na dráze, ale říkal jste na severozápadní dráze? Na strašidelné. Aha, na strašidelné dráze, no. To je něco jiného. To nepatří pod státní dráhy. Zatím tedy. A jako co jste tam pracoval? Myslím, v jaké funkci? Klobouky. Jo, takhle. Bral lidem klobouky. Rozumíte, jestli jste už někdo jel na strašidelné dráze, tak zřejmě, jak ti lidé v tom vozíčku sedí a jedou tou tmou, tak tady soudruh jim bral klobouk. Promiňte, já mám ještě starý text. Pan Měcháček jim bral klobouky. Ale doufám, že jste je potom vracel. Ano. No vidíte, takže už jste pracoval také v zábavném programu a také ve skrytu, že vás nebylo vidět. To je pravda. Říká, že kdyby ho bylo vidět, nebylo by to zdaleka tak strašidelné. No a teď, pane Měcháčku, přikročíme k té praktické zkoušce. Vy jste si vytáhl otázku 16b, vidíte. Čili jděte k tomu, já prosím naše techniky, 16b je začátek představení, velice hezká otázka. Prosím naše techniky zkušené, aby uvedli sál do toho stavu, v jakém byl na začátku, když se publikum scházelo. To znamená, reflektory stáhněte, ano, a rozsvíťte nám boky a stropy. Tak, je oponu zavřít. No a teď k tomu pustíte pana Měcháčka, ať nám to představení, jak my odborně říkáme, rozjede. No, hezky jste stáhnul. Ano, ale pomalu najíždět. No, dejme tomu. No, ještě oponu a máte otázku splněnou. No, začátek byl dobrý. Pardon. Co je? Co se s tím stalo? Nemůžete mi někdo poradit? Zaseklo. Taková nemilá věc. Říkají kolegové, že tou oponou nějak nejde pohnout. Ono to vypadá jako legrace, ale není to zase taková legrace v divadle. Kdyby se to stalo v jiném provozu, třeba v továrně, kdyby nešla otevřít. A tam kolikrát nemají oponu zas, tak. Prostě chci říci, že v divadle je to dost zásadní nedostatek.
kolikrát se kvůli tomu ani nedá hrát. To už se staly takové případy, že někdo ze souboru se musel jít před oponu omluvit a už se prý také stalo, že šli diváci domů. No tady, ne, že by se musel chodit zrovna domů, to si jděte kam chcete, ale... Prostě z divadla ven, no. Co tady taky, že jo? Opona je hezká, ale omrzí. A vstupné se v tom případě nevrací. Tak rozhodně se tedy nevrací celé, to dá rozum, protože část představení už byla odehrána. Vám to možná tak nepřišlo, ale třeba vyslechli jste báseň, že to je za takových 10 korun. Čili už ne, to plné vstupné s tím nepočítejte. Ne? Za 15? Aha, tak doktor Bruckner říká, že báseň byla za 15. Tak teď nevím, co bych mám ještě. Ještě tohle. Kdyby to náhodou někdo chtěl dát k soudu, tak by ten spor prohrál, protože ti herci mohou například tvrdit, že to představení za oponou sehráli, ale že je nebylo bohužel ani vidět, ani slyšet. Bylo to z jejich viny. No, už se něco děje. Tak tohle je náš zkušený technik, pan Marek Šimon, který u nás pracuje už léta. Kolik let, Marku? 7 let. Už 7 let slouží u nás. Nepodržel byste mi ty štafle? Rád, protože kdybyste se zřítil, tak by to nebylo nebezpečné jenom pro vás, ale i pro diváky, tak... Až do třetí řady vypadal. Vy nesedíte šťastně. Pane Šimon, když teď máme tolik času, kde vy jste pracoval předtím? V údržbě. Aha, v divadelní údržbě. Čili tam... Ne, veřejného osvětlení. Aha, pouliční lampy opravoval. A proč jste odtamtud odešel? Kvůli závratím. Nepodržel byste mě tady nahoře? Držím, pevně držím, nebojte se. Ne nahoře, abych ještě vylez jako nahoru. Vylez k vám? No, ke mně. Hojte, víte, že už nás dole tím pádem nikdo nejistí. Vidíte, teď kdybychom spadli, tak bychom zabili dvojnásobný počet diváků než minule. Já vám moc krát děkuju, pane Šimon. Dá se říci, že jste svým pohotovým zásahem zachránil celé představení. Tak bohužel nepůjde to opravit. Aha. Tak malá změna. Nejde to opravit, tak já nevím, že bychom udělali takovou technickou přestávku. No, to je rozumný nápad. Ano, profesor Smolek, jak říká, že dáme židle před oponu, místo tady je, takže ty přednášky odbudeme před oponou a vy přijdete jenom o tu hru. Tak pokud jde... No, prosím, a najednou to funguje. Pane Šimon, čím to bylo? Vyžvejkal se koribut. No víte, že jsem si to myslel. Nechtěl jsem vám do toho mluvit. Vyžvíkal se koribut, no. Ale za to pan Měcháček nemohl, čili já bych mu tu zkoušku uznal světla, udělal na trojku, za oponu nemohl. Ať pod dohledem pracuje, ano? No, dobře, to už víme, že to dovedete, tak už se nepředvádějte. A teď už, milí přátelé, k vlastnímu tématu našeho dnešního setkání. Tak prosím vás, ještě ho k tomu nepouštějte. Pane Šimon, jestli hledáte tyč, tak je u kliky. Podívejme se, milí přátelé, dokud je světlo.
na okolnosti, za jakých vznikla Cimrmanova hra Dobytí severního pólu. O první referát prosím profesora Ladislava Smoljaka. V pražské restauraci pod Vyšehradem, kam Cimrman rád chodíval na rybí speciality, přisedl se k němu jednoho večera majitel hostince a zeptal se ho, zda by pro příští ples ledařů branického pivovaru nesestavil živý obraz Češi na severním pólu. Cimrman nabídku přijal a rozhodl se, že prostuduje polární tematiku přímo na místě. Zajímavou vzpomínku zachytil Cimrman ve své studii Národy a pronárody. Na cestě grónském se dozvěděl o jednom primitivním eskimáckém kmenu, kde měla hlavní slovo v rodině žena. No, byl to velice primitivní kmen. Na místě pak zjistil, že ženy tohoto kmene jsou velmi pohostinné. V rodině, kde se ubytoval, mu hned po příjezdu darovali medvědí kožich, vybrali z chlívka nejlépe vykrmeného tuleně a na závěr uspořádali slavnostní hostinu. Večer mu pak paní domu, mimochodem velice krásná eskimačka, osobně uslala lože a na důkaz nejvyšší úcty mu na noc přivedla svého manžela. No, ještě, že měl Cimrman sebou karty. Naučil chápavého eskimáka lízaný mariáž a tak jim noc příjemně utekla. Nejcennějším přínosem Cimrmanovy cesty do Arktidy byl však jeho objev sněžného člověka. Cimrman se s ním osobně setkal a popisuje tohoto tvora jako samotářského plachého savce, vyznačujícího se vzpřímenou chůzí po dvou, a to zadních končetinách. Jen při pozorování ryb v trhlinách mezi kramy se opírá o pravou končetinu přední, přičemž levá je zapřena v bok. Ve srovnání se sněžním mužem spatřeným před lety v Himalajích uvádí Cimrman některé rozdíly. Tak arktický druh má na levém boku výraznou lysinu. Od častého opírání levé ruky při chytání ryb. Také vlasová pokrývka vykazuje odlišnosti. Zatímco u himalajského typu trčí vlasy od slechů směrem vzhůru, takzvaný pang, arktické odrůdě splývají vlasy dolů přes uši a uprostřed lebky jsou rozděleny pěšinkou. Důvodem jsou povětrnostní podmínky. Pang je způsoben tím, že himalajský muž trpí větry, vanoucími z dola nahoru, kdežto arktický sněžný člověk bojuje se skloněným čelem proti větrům horizontálním. Výrazný je také rozdíl ve velikosti. Himalajští badatelé přisuzují sněžnému muži výšku desetiletého chlapce. Cimrman tvrdí, že sněžný člověk má výšku chlapce jedenáctiletého. Cimrmanův popis pohlavního života soudobé biology doslova šokoval. Soudobí biologové označovali jeho objev za bombu století. Jen zdrženlivější Sigmund Freud razil poněkud mírnější termín sexuel handgranát. Arktický sněžní člověk je podle Cimrmana samosnubný. K rozmnožování nepotřebuje partnera. Proto je v jeho případě důležité překládat správně anglický termín snowman jako sněžný člověk, nikoli jak se u nás vžilo jako sněžný muž. Jde totiž o muže a ženu zároveň. Nevystačíme tu však s termínem hermafrodit. Jeho dvojpohlavnost jde mnohem dál. Cimrman měl to štěstí, že ho mohl skrytě sledovat právě v době říje, a viděl, jak tento tvor gestikuluje a mluví sám se sebou. Nešlo prý však o samomluvu. Cimrman tady píše doslova. Jeho řeči jsem sice nerozuměl, ale z intonace jsem poznal, že tento tvor vede vyslovený dialog sám se sebou, někdy přecházející až v hádku. Vysokou až pištivou fistulí
jakoby vyčítá a obvinuje. Hlubšími hlasovými tóny pak zaujímá pozici obranou a omluvnou. Cimrman pokračuje. Kdybych měl překládat podle intonace a gest, řekl bych. Kolik bylo hodin, když jsi přišel domů? Já nevím. Bylo ještě světlo. Světlo je pořád. Máme polární den. Slavil jsem tvoje narozeniny. Nelži. Kdo ví, kde lítáš a mě pak z toho bolej nohy. A právě dualita této řeči, toto splynutí první osoby já a druhé osoby ty, vedlo Cimrmana k pojmenování sněžného člověka výstižným slovem játy, které Angličané později zkomolili na jety. Cimrmanovou cestou za polární kruh souvisí i jedna z jeho drobnějších dramatických prací. Je natolik zvláštní, že je takřka nehratelná. Potíže působí obsazení titulní role. Je to dětská role a rodiče, jakmile uslyší titul té hry, tak nám nechtějí děti do toho půjčovat. No, jasno do celé věci vnesl až docela nedávno inženýr G. A. Rumlena. Významným objevem minulé sezóny byl nález Cimrmanovy hry Přetržené dítě. Text, a to je velice důležitá okolnost, nebyl psán Cimrmanovou rukou. Kritickou revizí hry byl pověřen kolega Bruckner. Přetržené dítě jsme sehráli pouze jednou jako uzavřené představení pro pozvané diváky. A nutno bohužel konstatovat, že s ne příliš velkým úspěchem. My si tady můžeme interně říct, že to bylo fiasko. Dodnes nám chodí dopisy od diváků, kteří charakterizují hru jako málo veselou, zmatenou a morbidní. Pisatelé, kteří si, jak říkáme, neberou servítky, ji dokonce označují za abstraktní. Hra nebyla přijata dobře ani v tisku, ani v tlači. Mladá fronta Dnes loni napsala. Nic proti snaze označovat choulostivá místa lidského těla eufemicky, ale Cimrmanův termín zadní brada se ve slovníku naší mládeže asi těžko ujme. Deník Nový Slovák píše: Máme dost pěkných slovenských slov a netreba nám zadních brát z Prahy. Divadelní časopis Scéna uzavírá svou recenzi škodolibou poznámkou, zda onen debil v divadle, o němž se v Přetrženém dítěti tolikrát mluví, je v případě Cimrmanovy hry na jevišti či v hledišti. Já sám jsem hledal příčiny tohoto nezdaru a dospěl jsem k závěru, že vinu na tomto neúspěchu nenese Cimrman, ale kolega Bruckner odpustí kolega Bruckner. Cimrman totiž diktoval svou hru sousedu Padevětovi, když u něj po návratu z Arktidy ležel se silným zánětem horních cest dýchacích. Nepříliš vzdělaný vyminkař zapisoval slova tak mechanicky, jak je slyšel, a neuvědomoval si, že rýma může smysl některých slov úplně změnit. Například v M se v důsledku neprůchodné nosní dutiny změní v B. Takže máma vyjde z nastydlého člověka už jako bába. Nebo žádá-li nachlazený člověk letenku na Maltu, může se mu lehce stát, že přistane na Baltu. Což ho jistě depotěší. Že? Věc je zcela jasná. Hra, ve které Cimrman vzpomíná na své dětství, prožité v otcově krejčovské dílně,
se pochopitelně nejmenuje přetržené dítě, ale přetržené nítě. Nikdo v ní také neposílá nikoho zadní bradou, ale zadní branou. Kritikům dáme rovněž za pravdu, že krejčí může těžko volat bol-bol a přitom poskakovat a tleskat. Jak se tento výjev promění, víme-li, že ho netrápil bol, ale mol. Sami teď už poznáte, že herečka Jelínková neoznačila manžela za debila, když mu vyčetla. Všichni byli dabé premiéře, jenom ty jsi debil. Nikdo z vás také nebude krejčovského mistra podezřívat, že se chce sám propustit ze své živnosti. Neboť si správně přeložíte větu, dá psi padáka. Kolega Bruckner se nemusel vyptávat ve vídeňském hotelu Sachr po místních nadávkách, když chtěl zjistit, proč rozlobená žena volá na své zlobivé děti. Deserte, deserte. Samozřejmě se nejedná o zákusek, že? A celá tragičnost Hrůzy plné noci, v níž podle kolegy Brucknera dojde k zavraždění dítěte, se rázem promění v obyčejnou starostlivost rodičů o synkovu hygienu. Tak totiž musíme chápat dialog. Už leží? Leží. Ubil si ho? Ubil. Pokud jde o zoufalou hmotnou situaci v rodině, krejčovské dítě nemělo zas takový hlad, že by muselo okusovat dehet. Kolega Bruckner to, jak sami vidíte, dělá dodnes. Z jednoho místa textu vysvítá, že v Padevětově domku došlo k jisté smutné příhodě. Věta potřebuji dutně vybočit svědčí o tom, že Padevět zřejmě nepochopil, oč ho Cimrman žádá, a místo, aby mu pomohl z lůžka, větu pouze zapsal. Závěrem ještě poznámku. Kdyby byl kolega Bruckner pečlivější, mohli jsme se vyhnout i nepříjemné kontroverzi s bývalou cenzurou, která nám škrtla celou jednu repliku krejčího ženy. Zněla, ty šaty mi šil můj Biláček. Tak to byl, myslím, cenný příspěvek. Má k tomu doktor Bruckner nějakou připomínku? Nemá. Nebo vyvodil jste z toho pro svou další práci nějaké závěry? Já jsem to celé pozorně vyslechl, ano. A vyvodil jsem z toho ten závěr, že bude-li k tomu ještě někdy příležitost a budu požádán o nějakou další rekonstrukci, že se vám na to vyseru. Já se omlouvám. Pan doktor je zřejmě v afektu. Nevím, jestli je to nejvhodnější reakce na dobře míněnou kritiku, ale i tak děkuji. Děkuji doktoru Brucknerovi za jeho závazek. Mikrofonu teď prosím doktora Boživoje Pence. Vážení přátelé, kolega Smoljak se tady ve svém referátě zmínil, že popudem k Cimrmanově arktické cestě
byla objednávka živého obrazu pro restauraci pod Vyšehradem. Jára Cimrman skutečně patřil k uznávaným mistrům tohoto dnes už zapomenutého žánru. Živé obrazy tvořily v jeho době neodmyslitelnou součást probuzeného národního života. Nesměly chybět na žádném plese či sokolských šibřinkách. Jejich obliba tkvěla nepochybně v tom, že se tu mohli umělecky uplatnit i lidé bez jakéhokoliv talentu. Měli většinou masový ráz, aby se jich mohlo zúčastnit co nejvíce účinkujících. Někdy byl počet účinkujících tak velký, že už nezbyl nikdo, kdo by se na živý obraz díval. Tak tomu bylo například v pražské malostranské besedě roku 1904 při výjevu Sokolové vyprovázejí Jana Ámose do vyhnanství. Nebýt policejní patroly, která vstoupila do sálu, přilákána podezřelým tichem, nebylo by nikoho, kdo by o tomto díle mohl podat svědectví. Z Cimrmanových velkých živých pláten nutno jmenovat jeho historický triptych Bitva u Lipan, Bitva na Bílé hoře a Sedláci u Chlumce, uváděný pod souhrnným názvem Naše slavné prohry. My se však nejprve zaměříme na Cimrmanovy komorní živé obrazy. Byly komponovány pro předvádění v domácnostech jako náplň dlouhých zimních večerů. Musíme si uvědomit, jak se tehdy žilo. Lidé přišli z práce domů, něco pojedli a pak celý večer seděli a koukali se do zdi. Televize tehdy ještě nebyla. Cimrmanovy domácí živé obrazy byly jejím předvojem. Cimrman jich vymyslel nepřeberné množství, někdy pro dvě, většinou však pro jednu osobu. Vaše babičky si možná ještě vzpomenou na taková oblíbená dílka, jako například Jirásek se dívá do minulosti, Libuše se dívá do budoucnosti, Koniáš se dívá do díry. Početnějším rodinám byl určen Hus před koncilem kostnickým, početnějším rodinám s krbem Hus po koncilu kostnickým. Protrpělivý lid lesních samot, poněkud zlouhavý, Lomikare do roka a do dne. Byly mezi nimi dokonce i seriály, například Trojdílný Palacký. První díl se jmenoval Byli jsme před Rakouskem, druhý Budeme i po něm a třetí Kdo ví jestli. My vám teď několik těchto komorních výjevů předvedeme. Já prosím pány kolegy, aby připravili scénu. Nejprve si však řekneme, jak se na takový živý obraz dívat. Když se objeví, nechte ho na sebe plně působit. Jakmile pochopíte jeho smysl, zatleskejte. To je důležitá okolnost. To totiž bude pro nás signálem, že můžeme živý obraz ukončit. Čili nedojde-li k potlesku, hrozí tady nebezpečí, že se ten obraz, jak my říkáme, zasekne. Zhasneme prosím světlo. Světlo prosím. Ano, Jan Žižka těsně předtím, než mu vystřelili levé oko. Počkáme na potlesk, jinak obraz nezmizí. Světlo prosím. Doktor Miroslav Tyrš vynalézá stoj rozkročný s rukama v týl. Prosím světlo. Vynálezci ruchadla bratranci Veverkovi. Přátelé, teď si předvedeme takzvané obrazy podvojné. Jde o dva po sobě jdoucí obrazy, přičemž druhý vznikne z prvního nepatrnou změnou. Často jen změnou názvu.
Prosím světlo. Přemysl Oráč očekává příchod Libušina poselstva. Počkáme opět na potlesk. Světlo, prosím. Vidíte, malá změna a už je to jiný obraz. Čechie vyorává naše stará práva. Prosím, světlo. Doktor Konrád Röntgen při práci. Světlo, prosím. Karel Havlíček Borovský hledí smrti vstříc. Já prosím plné světlo. Přátelé, na závěr této přehlídky Cimrmanových živých obrazů se pokusíme o inscenaci jednoho z jeho velkých výjevů. Ale to už není moje práce. Já prosím specialistu na masové scény, doktora Zdeňka Svěráka. Děkuji vám za pozornost. Pokusme se, přátelé, o rekonstrukci skutečně náročného a hlavně lidnatého živého obrazu, který Cimrman zkomponoval na objednávku vzájemně pojišťovací banky Slávie a který nazval Škodu nezjistí, kdo se pojistí. Úředníci tohoto pojišťovacího ústavu ho prý předváděli každou sudou hodinu ve dvoraně pojišťovny jako náborovou akci. Já tu mám Cimrmanovo schéma, podle něhož by se nám to mělo podařit přesně tak, jak to tenkrát dělali. Tak, uprostřed obrazu stojí pojišťovací agent. Ano. V pozadí vpravo je trojice nepojištěnců. Ano, nepojištění, pánové. A vlevo se postaví pojištěný rolník. Tak. Víc nás není, čili teď bych prosil, abyste se hlásili, kdo se chcete z obrazu zúčastnit. Zdůrazňuji, že nejde o žádný herecký výkon, jde prostě o to, aby ten obraz měl tolik postav, kolik je předepsáno. Tak v první vlně bychom potřebovali 3 muže a 1 dívku. Já už... Mohl bych z vás 2 poprosit třeba, pojďte, tady jsou schůdky. A nebo radši tamhle tudy, ano, jděte. A ještě, kdybyste sebou vzali tyhle 2 pány, mám vyhlídnuté, mohli byste? Pojďte. Tak. Vítám vás na jevišti. Vy byste představovala rolníkovu manželku, ano? A pánové se posadí na lavičku. Rolník se jmenuje Petr, abyste o něm něco věděla, když už s ním budete žít. Tak. A teď si ten obraz propracujeme. Představitelé nepojištěnců, to jsou ti stojící pánové, se charakterově odlišují. Doktor Bruckner, ten představuje člověka, který už je pevně rozhodnut, že se pojistí a hlásí se ty o příslušné formuláře. Ano, potom. Profesor Smoljak, to je postava, která se také chce pojistit, ale je na vahách, zda uzavře pojistku plnou nebo jen částečnou. Dobře, ano. A konečně inženýr Rumlina představuje člověka, který se hodlá pojistit, ale dívá se, jestli na to má. Pane inženýre, tady je napsáno, že na to má. Tak. A teď, pánové na lavičce, vy budete představovat zatvrzelého odpůrce celé pojišťovací myšlenky, ano. Vy jste sice vyhořel, nebyl jste pojištěn, ale ani to vás nepoučilo. Vy pojišťovnu a priori nenávidíte. Stručně řečeno, v celém živém obraze jste jediný vy, postava bohužel záporná, vysloveně nesympatická. Vyměňte si to tady s tím pánem. Vy mi připadáte na to lepší typ, že tu pojišťovnu budete, jak se patří, nenávidět. A tak, vy, co sedíte vprostřed, byste představoval člověka, který byl pojištěn, ale když vyhořel, tak se zjistilo,
že včas nezaplatil poslední pojistnou splátku a pojišťovna mu tedy nedala vůbec nic. Ano, smutek. A vy byste teď měl novou roli. Budete představovat člověka ještě smutnějšího než váš kolega po pravici. Představte si, vy jste byl pojištěn, včas jste platil pojistné splátky, ale když jste vyhořel, ukázalo se, že jste byl pojištěn proti krupobytí. Teď tato část živého obrazu. Pojišťovací agent ukazuje všem šesti pánům šťastně pojištěný pár. Oni sice vyhořeli do gruntu, ale protože včas platili splátky, byli pojištěni proti ohni, jsou teď na spáleništi svého domova šťastní, jako nikdy předtím. Té slečně bychom dali šátek, aby dostala venkovský charakter. Vám bude slušet všecko. Tak? A Petr bude tak laskav a udělá vás maminkou. Ne. My to z časových důvodů řešíme panenkou. Tím je živý obraz takřka hotov. Říkám takřka, protože jistě cítíte, že na tom piedestálu uprostřed musí někdo stát. Bude to ústřední postava celého výjevu, bude to Slávie, symbol té slavné banky. Čili poslední prosbu, potřebovali bychom dívku, která by se tam postavila. Nic na tom není, bude tam prostě stát a v ruce bude držet barák. Toto stavení bude nabízet pohořelcům na znamení, že takový dům si potom postaví za peníze od pojišťovny. Nic na tom není. Jenom je tady takový drobný, pravda, detail, že ta dívka musí být nahá. Ne, nahá úplně není. Ne. Má přes prsa, přesně řečeno, mezi prsy má šerpu v národních barvách. Čili mohlo by to být hezké. No, než se rozmyslíte, dostali jsme nedávno hezký dopis Pardubic. Jedni manželé se nám v něm svěřují, že prý se na základě účinkování v tomto živém obraze před 2 lety seznámili. Ten pán prý si koupil lístky až tamhle do poslední řady a viděl svou budoucí ženu prvně v životě a hned jako banku slávy. Nemůže na to zapomenout, paní doslova píše. Manžel často lituje, že nesehnal lístek někam dopředu, aby lépe viděl. Tak. Rozmyslela si to některá z dívek? Ne. Já myslím, že se rozepínáte už. Ne. Tak budeme muset sáhnout k nouzovému řešení. Svlékněte doktora Pence. No, ponožky si nechte, doktore. To, nezdržujte to. No. A tím je obraz hotov a já teď prosím jeho aktéry, aby se dostali do té nálady. Je to naprosto bez pohybu, ano, je to obraz. Tak výborně, ano. A my na sebe necháme Cimrmanův živý obraz. Tiše, ale opravdu tiše, až do přestávky působit. Chci vás upozornit na jednu zvláštnost tohoto obrazu. Málo kdo si toho všimne. Všimněte si, prosím vás, postavy váhajícího nepojištěnce. Je to tato postava. Ta má tu zvláštnost, že ať sedíte v kterémkoliv místě divadla, vždy
vždycky se na vás dívá. A můžete se o tom přesvědčit. Nejprve se přesvědčí levá polovina přízemí. Vidíte to? Pravá polovina přízemí. Přesvědčí se balkón. Je to úžasné, můžete zatleskat. Tak šťastnou cestu a děkujeme za všechno. Naschledanou, blahorodí. Cože? Na severní točnu. Tak, pěšky. U nás lyže. Náčelník. Náčelník ten. Co? Ne, sabáky nemáme. Ne, nemáme. My místo psů máme tohle. On silák. On je jako 10 sabak. Cože my? No my z Prahy. Esterajch. Ale my také Slované. Češi. My západní Slované. Co? Jídlo? Jídlo máme. Tři husy, špek, chleba, všechno. Prodat? Ne, můžeme. Nám treba, my musíme daleko. Tak děkujem. Nazdar, blahorodí. Nazdar. Pánem Bohem. Nazdar. Naschledanou. Tak přátelé, možná, že to byli poslední lidé, které jsme viděli. Máme všechno? Všechno, náčelníku. Lyže, saně, hudební nástroj, zbraň, rezervní prádlo. Míč! Já zapomněl ve vlaku míč. Cože? Nafukovací míč. Mě to mrzí, náčelníku, ale snad se bez něj obejdeme. No, tak toto pěkně začíná. Mě to opravdu mrzí. Ale čertve míč, hlavně, že máme co jíst. Ten míč, vy si na mě vzpomenete, ten nám bude se sakramensky chybět. Víte, jak dlouho trvá polární noc? 100 dní. 100 dní to vám. Já to řek první. Ano, 100 dní šera, mrazu a samoty. Vy si myslíte, že ta trudomyslnost je sranda, co? Copak jsme 100krát nečetli, co to s lidma dělá? Ze 630 polárních výprav zahynulo 8 hladem, 6 mrazem, 4 vysílením a 17 trudomyslností. 17! Promiň, náčelníku, ale to je 35, jedna výprava chybí. Jak to? 8 hladem, 6, 4, 17, to je... 35 to je! Pravdu má náčelník! Náčelník úmyslně neuvedl, viď Karle, americkou výpravu profesora McDonalda, která zmizela neznámo proč. To není sranda. Chci to vidět. Bez míče. Náčelníku, původně jsem si to nechával jako překvapení, ale teď, když víme, že jsme bez míče, řeknu to hned. Zatímco jste ve vlaku spali, složil jsem píseň do nepohody. A myslím tedy, že se povedla. A taky jsem si připravil jeden komický převlek, ale to bych nerad prozrazoval, poněvadž to byste se pak nesmáli, až já se do toho navlíknu. Čili já myslím, že naše výprava se žádné trudomyslnosti nemusí bát. Chci to vidět. Podívej, Amundsen, chlap z ocele. A plakal jako kluk. Ale už tady kvůli blbýmu míči stojíme dost dlouho. Výpravo, pozor, do lyží. Zapřahat. Nechci náčelníka kritizovat, ale nejdřív měl dát povel zapřahat, pak teprve do lyží, tak bych to viděl já, víš? Určím sever. Směr sever.
Bohužel. Jednotlivě, pravotočivě, 180 stupňů vzad. Raz. A dva. Náčelníku, myslím, že jsem dobře namazal. Pořádku. Nechci vypadat jako kverulant, ale já bych ze všeho nejdřív určil sever. Polární výpravo pořadí. Náčelník Karel Němec, zde. Náčelníku, lékárník. Faktická poznámka, mohu? Tak rychle. Nevadí, že tam je vysoký pešuňk a koleje? Vím o nich. Liže sejmou. Možná, že vám bude připadat, že stále kritizuju. No jo, pořád. Polární výpravo, pořadí. Náčelník Karel Němec, zde. Lékárník Vojtěch Šofr, zde. Pomocný učitel Václav Poustka, zde. Potah Marel Krištenský, zde. Směr severní ledový pol, hajdy, před. Jako učiteli připadl mi přirozeně úkol vést deník naší polární výpravy. Přečtu vám prvních 37 stran. Kapitola 1. Zrod velkého projektu. S nápadem dobít severní pol přišel minulé úterý magister Šofr. Když jej na schůzce naší jednoty podolských otužilců přednesl, byli všichni návrhem nadšeni. Ale nikdo se nechtěl výpravy zúčastnit. Většinou z rodinných důvodů. Nakonec se přece jen tři odvážlivci našli, kteří se k němu připojili. Náčelník jednoty Karel Němec, ledař branického pivovaru Varel Frištenský a já, učitel Václav Poustka. Všichni staří mládenci bez rodinných důvodů. Datum odjezdu bylo stanoveno na 9. prosinec 1908. Dopoledne jsme ještě lehce trénovali ve Vltavské lidové tříšti u Národního divadla, a ve 13 hodin nás unášel vlak z druhé koleje z nádraží Františka Josefa směrem na sever. Vyprovodil nás vlastně jen frištenského bratranec Gustav, tento světový šampion v zápase řecko-římském, který v Německu porazil Šichtla, porazil doma v Kolíně prase a přinesl nám k vlaku bohatou výslužku. Když už hovořím o frištenských, nemohu smlčet jednu obavu. Člen naší výpravy, Varel Frištenský, silou sice nahradí 8 až 10 tažných psů, ale nevím, zda jeho duševní schopnosti stačí na náročný úkol polárníka. Zatím se chová, jako bychom jeli na odpolední výlet do Průhonic. Již od náchoda se neustále ptá, kdy už tam budeme. A ze všeho nejvíc se prý těší, jak se v oblasti věčného sněhu skoulujeme. Často, když ho poslouchám, říkám si, že jsme přece jen měli vzít psy. Na cestě z nejsevernějšího sibiřského nádraží k pobřeží ledového oceánu se nestalo nic mimořádného a tak vám přečtu pouze názvy kapitol. Kapitola 5. Slavnostní překročení 70. rovnoběžky. Kapitola 6. Frištenskému omrzly obě nohy. Kapitola 7. Vrátíme se. Kapitola 8. Simulant dostal na pamětnou. Kapitola 9. Vlci. Kapitola 10. Ztratili jsme kompas. Kapitola 11. Bloudíme v mlze. Kapitola 12. Prohlídka Petrohradské ermitáže. Kapitola 13. Další slavnostní překročení 70. rovnoběžky. Kapitola 14. Frištenský simuluje zánět slepého střeva. Kapitola 15. Zdařilá operace. Kapitola 16. Frištenský simuluje pooperační slabost.
Kapitola 17. Táhni a srůstej. Kapitola 18. Konečně moře. Poslyš, náčelníku, a víš to jistě? No to je dokázaný. Kolik je hodin? Za 10 minut 2:30. To jsou věci. Tady čtu, že na všech školách v Rakousku má být lázeň. To si teda nedovedu představit, to chtějí mít ve třídách sprchy nebo vaničky. Lázeň. Řeknu vám, je to pohodlné to driftování, ale vleče se to. Nějaký inspektor Hruška to tady píše. Vás neměl co dělat, dědek. Možné to je. Hygiena je důležitá i na školách. Tak počkat, ne. Já už na to taky nevidím. Kázeň má být na všech školách. Kázeň. A to je jako lázeň. No kázeň to, jo. Ale to nemusel Hruška psát, to každý ví. Heleďte, já tomu stejně nevěřím. Přece kdyby jsme jeli, tak by to muselo drncat, nebo by se to pohupovalo. Nebo vzduch bychom cítili, že rozrážíme. A krajina by ubíhala dozadu. To mi nevykládejte. Ten Varel je jak 7letý dítě. Václave, prosím tě, ty jako pomocný učitel mu to snad budeš umět vysvětlit. Ty Karle, já myslím, že tady na severu bychom se nemuseli pořád oslovovat plnými tituly. Klidně mi říkaj jenom učitel. Tak dobře. Tak to Varlovi vysvětli. Varle! Podívej. Celý tenhle ledový krunýř, na kterém jsme se octli, se vlivem mořského proudu pohybuje k severu. Odborně se tomu říká drift. To jsme si nevymysleli, to je popsáno v literatuře. Čili nic nedrncá, nic neubíhá dozadu. Všechno, co tady je, já nevím, náčelník, kytara, já, lékárník, všechno. Pomalu sice, pomalu, ale neustále driftuje k severu. A já? Ty s námi bohužel taky driftuješ. Takže podle tebe já tady stojím, nic nedělám a driftuju. Ano, správně. Hele, v životě jsem nic takového nedělal a nikdo mě k tomu nedonutí. Václave, jak dlouho ještě budeme driftovat? Takových 10-11 dní. No, to vám teda nezávidím. Pravda, vleče se to. Kamarádi, já vám nevím, co to se mnou je, ale já bych to nejraději otočil a driftoval zpátky. K nám, domů, do Prahy, do Podolí, do lékárny, do prdele, to je mi smutný. A je to tady. Trudomyslnost. Už jí má. No vidíte, kdybychom měli míč, pinkli bychom si a hned by byla nálada. Nic se neděje, náčelníku. Teď zaspívám tu píseň, kterou jsem právě pro tyhle případy složil ve vlaku. Dobře poslouchejte, ať si potom můžete dát se mnou. Tak počkejte, je to takhle. Polární noc má zvláštní moc, každého přepadne smutek. Němec i Brit, křesťan i Žid, každý by nejradši utek. Ba i ti šikovní Japonci se silami jsou na konci. Jen jeden z národů neskoná, hrůzy se veru slavně překoná. Tam, kde hynou vlci, tam, kde hynou soby, Čech se přizpůsobí. Tak to je celé.
Teď se jí naučíme. Opakujte po mně, děti. Opakujte po mně, kamarádi. Polární noc. Hele, Vašku, dej tam nějakou jinou. Ale proč? Ta je právě na tu trudnomyslnost. Dej pokoj, já žádnou trudnomyslností netrpím. Hele, zmačkni třeba tu Chceš píseň severu znát, chceš se mnou tiše naslouchat, ta je pěkná. Nebo tu, ta je taky pěkná. Když táhne bílý losos peřej. Ale to je ta sama. No. Ale no jo. Helejte, kdo nechce, nemusí. Ale my ostatní se tu mojí schutí naučíme. Co říkáte? Tak ta slova. Polární noc. Polární noc. Má zvláštní moc. Má zvláštní moc. Každého přepadne smutek. Každého přepadne smutek. Teď je, Němec i Brit, čili anglosasové. To je pomůcka. Člověče, Vašku, mně nic nebylo. Po té tvý písničce se mi dělá na nic. Mně taky. Mně je tak těžko. A jaké já mám chmurné představy. Mně se vám například pořád honí hlavou, že jdu jako každou středu k magistru Boučkovi na šachy. Přijdu tam, zazvoním, otevře mi jeho bytna a já povídám, je pan magistr Bouček doma? A ona vám takhle udělá hlavou. A povídá, ne. Počkej, jak to? Ona je to totiž Bulharka. Já říkám, že se zatím projdu po parku, snad se do té doby vrátí. Asi za půl hodiny znovu přijdu, znovu zvoním, otevře mi zase ta bytna a já povídám, je pan magistr Bouček ještě na procházce? A ona povídá, já. Hele, není, ona Bulharka. Co? Je to normální, je tohle to normální. Víš, že k němu chodím jako každou středu na šachy a nechám mě jít kamarádi pěšky z Podolí až na Smíchov. Jo, v dešti, to jsem vám zapomněl říct, kdyby aspoň vzkaz nechal. Někde se zakecal, no. Tak Bouček není doma, tomu ty říkáš Vojtěchu chmurný představ. Hele, Vašku, nech toho, buď tak hodnej. Nech toho. Tady jde o vážnou věc. Ty představy, co mám já, ty bych vám přál. 9krát za sebou. To není možný. Ten byl zvolen náčelníkem jednoty. A teď po novém roce jako vždycky valná hromada. Já jsem přítomen, navržen a nezvolen. Ani jeden z vás, jak tady stojíte a sedíte, jste pro mě nezdvihli ruku. Karle, jestli ty nemáš také chmurné představy, poněvadž desátá valná hromada ještě nebyla, tak jak jsme tě mohli zvolit? Tak to vám nezapomenu. Koukali jste se do země, abyste se mi nemuseli podívat do očí. A já vás dovedu až sem, za polární kruh. To mám za všechno. Výpravo. Balíme, jde se domů. No tak náčelníku nejdřív to vypadalo, že mluví z cesty, ale tohle si řek dobře, co tady, ne? Domů, do Prahy, do Podolí, do lékárny. No to stačí, Vojtěchu, už jsme to jednou slyšeli. Bývalá polární výpravo, pořadí. Náčelník Karel Němec, zde. Lékárník Vojtěch Šofr, zde. Potah Karel Frištenský, zde. Pomocný učitel Václav Poustka. Chybí. Chybí a kam šel? No, vzal si své věci a odešel na sever. To je blázen, se dobít točnu v takovém počasí, zima jak v sírně. Chápete to? Ale my, trudomyslní, my se nesmíme nechat jedním šílencem zvyklat. Tedy nerad to říkám, jo, ale jsou chvíle, kdyby se optimisté měli popravovat. Heleďte, nepočkáme chvilku. Třeba se šel jenom vymočit. Kdo chvíli močil, již močí opodál. Tak tedy za mnou směr jich, hajdy, domů. Yeah.
No podívej. Krištenský, ty seš takovej vůl. Co pak nevidíš, že to je komický převlek? Já se s tím týden šiju a on to do mě našije. Kretén! Chtěl jsem, aby jste měli večeři, no. Promiň, Václave, kdo to mohl tušit? Kam jste dostal, Václave? Do křídla, čověče. Teda nezlob se, Václave, jo, nezlob se, ale to bylo od tebe nedomyšlený. Co? Jo, kdyby se tady na pohlu převlík za opici, prosím, dá se poznat, že je to legrace. No, ano. Ale tučňák. Člověče, vždyť mě to taky zmejlilo. Má to špat takovýho primitiva, jako je tady Frištenský. Děkuju ti, náčelníku, že ses mě zastal. Náčelníku, tučňák žije pouze na jižním polu. Tady na severu se vůbec nevyskytuje. Probírali jsme to v kurzech. To mohla být taková legrace, já osobně teda mám úplně po náladě. Sláva Václave! Vítám tě mezi trudomyslné. Tak jsme zase v plném počtu, můžeme vyrazit, ne? Bývalá polární výpravo, pořadí. Náčelník Karel Němec, zde. Lékárník. Není to ona pověstná polární záře. To bude ona, Vojto. Takhle byla nakreslena v učitelských novinách. To byla krása. Kamarádi, viděli jste to? No. A to jsme teprve na 87. stupni. Co uvidíme na pólu, to já si tedy nedovodu vůbec představit. Já, jak jsem to viděl, tak jsem najednou plný optimismu. Ty ne, Vojto? No, já jsem úplně nový člověk. Taky. Zůru, kamarádi, na pól. Stříc novým zážitkům. No, tak bylo to hezký, ale že bych to musel vidět dvakrát. A co ty, náčelníku? Co ty? Proč mlčíš? Půjdeme na sever nebo na jih? Půjdeme na sever. O tom nemůže být sporu. Ale nejdřív musíme zamést před vlastním prahem. Ale náčelníku, koště nebylo v seznamu. Lehni. A proto se ptám, kdo to byl, kdo zasel do našich řad semeno pochybností? Kdo nás to chtěl otočit o 180 stupňů zpět? Kdo to tu volal? Domů, do Prahy, do Podolí, do lékárny? Promiň, náčelníku, promiň. Jo, mimochodem, kdo to tady mluvil o popravách optimistů? To mě jen tak ujelo, Karlíku, víš? No jo, tady se říkali věci. Tady se taky volalo Heidi, domů. Ano, správně, Václave, nech ho. Kdo způsobil, že sám náčelník vydával tak zvrácené rozkazy? Náčelníku, já tady s varlem potahnu za trest sáně. Ano, a dva dny nedostaneš jíst. Rád. Polární výpravo, směr sever. Za mnou jednotlivě početá příčně k praporečníku za krajní klivotočení. Poslední týden nás pronásleduje smůla. Lékárník uklouzl a hnul si s Plotínkou. Náčelníkovi se spustila rýma, mně se ozval žlučník a Frištenský ztratil obojek. Zpočátku se nám dařilo zahánět trampoty mou vlastní písní do nepohody, ale teď jakoby už ztrácela na účinnosti. Kdykoliv si ji cestou začnu notovat, některý z kamarádů mi nastaví nohu. Málem bych zapomněl na další nepříjemnou okolnost, která nám také strpčuje cestu. Nemáme už vůbec nic k jídlu. Na 87. stupni 54. minutě severní šířky svolal proto náčelník důležitou poradu. Pánové, hrozí nám smrt hladem. Přemýšlel jsem o tom celou noc a nevidím jiné východisko. Navrhuju sníst psy. Ty promiň, Karle, ale říkal jsi psy? Psy?
Ale Karle, teď mi přeci žádné psy. Jo, aha, už rozumím. Jaký psy? No, je to sice smutné, když člověk musí vztáhnout ruku na svého věrného přítele, ale asi opravdu nebude jiné východisko. Bylo by dobré nesníst je všechny najednou. Jíst jen po částech, aby zbytek spřežení byl schopen tahu. Co to tady blábolíte? Kde vidíte, jaký psy? Tak s tím nesouhlasím. Když utratit, tak najednou. Jo. A hned dřív než hubnou. Už je to tady, zešíleli. Pánové, vzpamatujte se. My žádný psy nemáme. Vzpomeňte si. Vy jste původně chtěli vzít psy, já jsem vám to rozmluvil. Ještě jsem říkal, vzpomeňte si. Vemte radši silnýho chlapa, jako jsem já. Ty se ně utáhne, může zastat ještě jinou práci. Může například roštípat dříví, jsem říkal. Taky vzpomeňte si, jak jsem krásně roštípal naše lyže. To bylo bohužel poslední dřevo, který jsme měli. Takže teď už jsem vám dobrý jenom tomu tahu. Ale táhnu pořád dobře. Pořád jsem ještě silnej. No právě. Já bych to neodkládal. Jo, kdyby jsme ty psy měli, tak bych rozuměl tomu, že by se dali sníst. Já už psa jed. To není špatný maso. No jo, jenomže když máte místo psů mě... Náčelníku, co jsi to navrhoval? Sníst psy. I když je nemáme? I když je nemáme. Vy všichni, jak jste tady, tomu rozumíte? Já celkem jo. Jo, rozumíme. Já teda ne. No, ono je to možná lepší, Varle. Podívej, tady pan lékárník ti dá nějaké silnější prášky. Ty usneš? Ne, počkej. O spaní se teď nebudeme bavit, já spím dobře. Ale mě teď něco napadlo. Je to taková hloupost. Možná se vás to dotkne, ale ono to vypadá... Můžu to říct? Vypovídej se, Prištenský. No, když vy říkáte, že jako sníte psy a žádný psy tady nejsou, jestli tím třeba nemyslíte... Neurazíte se. Hleďte, ono to totiž vypadá, no, jako kdybyste chtěli sníst mě. Že jo? No jo. Nezlobíte se, že jsem to řekl. To víš, že ne. Kdo by se na tebe zlobil v takové chvíli? No, náčelníku, já myslím, že by bylo vhodné aspoň několika slovy poděkovat, zhodnotit a tak. Milý kamaráde, drahý bratře, vážení pozůstalí. Jménem celé naší české polární expedice ti chci poděkovat za tvou odvahu, za statečnost a za vytrvalost, s jakou si to dotáh až sem. Byl jsi nám, Frišťo, dobrým kamarádem. Všichni, kdo jsme tě znali, jak po stránce osobní, tak pracovní. Když já si třeba vzpomenu, jak jsi v chudobinci natřel pumpu. Já už nemůžu, vemte to někdo za mě. Tak já bych třeba... Ale ty ne! Ne! Vojtěchu, vem to za ně. Tak já bych snad řekl už jen tolik. Byl jsi nám nejen dobrým kamarádem, ale i dobrým manželem. Otcem, strýcem a tchánem. Nikdy na tebe nezapomeneme, zůstaneš dlouho v nás. Tedy alespoň po nějaký čas. Já nevím, kamarádi, ale já myslím, že na tyhle řeči ještě dost času. Podívejte, ještě na tom polu nejsme, nechte to, až tam budem. Zatím jsem byl dobrý, ale ještě se můžu zkazit. Tak toho se neboj, Varel.
Tady, na chladném severu, se nic neskazí. Ale stejně, jaký my Češi jsme, co? Doma to se pereme, hádáme, zkrátka nežereme se. Co? Tady bychom se najednou samou láskou snědli. No, prosím tě, Frištenský, kde je ta sekera? Ty jsi s ní naposledy štípal. Tady! Půjč mi ji, chlapče. Tak na tohle já se nemůžu dívat. Já taky ne. Já taky ne. No počkej. Hele, jeho jsem viděl štípat dřív jenom jednou, úplně mi to stačilo, jo. Ty ne, Frištenský, ty tady u toho musíš zůstat. Jo, tak ukáž. Já je roštípu sám. Když se na to nemůžete koukat, zůstaňte tady, já půjdu s nima kousek dál. Ale kluci, byli to dobrý saně. Až to bude z kopce, možná, že budeme litovat. No. Že je to taková čistá, bezelstná duše. Je to dobrák. Od kosti. Řeknu vám já, kdybych neměl takový hlad. On je proti nám pořád ještě frajer. A on možná bude i libovej. Tuhle jsem ho pozoroval, když táhl sáně. Já, v plném záběru. On je skutečně dobře, dobře vyvinutý. Třeba ty jeho hyždě. Já vám to tedy řeknu, kamarádi. Tuhle večer, když jsem ho vypřahal ze sání, tak jsem si ho poplácal. To já dělám už měsíc. Pánové, jak tady prve mluvil o tom češství? Neměli bychom přece jenom zapomínat na ideály humanismu. Víte, když jsem v ruce držel tu sekeru, najednou jsem se vám zastyděl. To je pravda, Karle, tohleto. Pojďte ho nechat zmrznout. To je taky pravda, Karle, tohleto. No jo, ale jen aby to netrvalo dlouho, náčelníku. Co koukáš na mě, náčelník je tady. Náčelník tady? Promiň, já už hlady šilhám, promiň. A máme po saních. Tak, teď ale opravdu nevím, k čemu vám budu dobrý. Ale zahřál ses při tom štípání, viď, Varle? Jo, to jo. Frištenský, rozvaž si šálu. No, to bych vlastně mohl. A sundej si rukavice, to ti udělá moc dobře. Myslíš? No, v obě. V obě? A uvahy jsem. A rozepni si jarník. Kabát? Ano. No hele, abych to nepřehnal. On zas takovej hic není. No a jak se cítíš, Frištenský? No, už mi kapánek zalejzá za nechty. Frišťo, nemáš náhodou děravé boty? Zuj se, já se ti na to kouknu. Protože kdyby tam byla sebemenší dírka, to by bylo velice... No, podívejte se, vidíte ji? Je tady. No, jo. Tady taky, no, hele. Tak to si je radši ani neber! Než děravé boty, to je daleko lepší být bos. A víte, že jo? Ono to skoro až pálí. Yeah. Poslyš, Frišťo, nepůjčil bys mi na chvilku kalhoty? Kalhoty? Kalhoty. Hele, ale opravdu jenom na chvilku, protože já mám ty spodky pod tím, víš, už dost řídký. No. A jak je ti teď, kamaráde? No, řeknu vám, kamarádi, docela frišno. Tohle až budu vyprávět u nás doma, jak jsem stál kousek od severní točiny jen tak nalehko. Ještě, že mě hřeje to peří. Slyšíte ho? Už blouzní. Totiž
má husí kůži a zřejmě se mu zdá, že mu tu a tam vyráží brko. Prištenský, ještě mě vnímáš? Ale jo, já všechno slyším. To peří, jak jsi teď říkal, to cítíš po celém těle, třeba i na nohách? Ale ne, jenom tady, na boku. Co to máš? Ty máš husu. Housera. No a jak to, že jsi nic neřek? My tady umíráme hlady, málem stáhneme ruku na svého nejlepšího kamaráda a ty máš krysu husa. Husu. Husu krysa. Styď se, Frištenský, fuj. Zač bych se měl stydět? Teď vám to týden melduju. V pondělí půjde tady učitel, že mu kručí v břiše. Já na to, že mám housera. A ty náčelníku si sám řekl, to nevadí. Zatni zuby a táhni. No. Tady v úterý zase lékárník, že bijet hřebiky. Povídám, mám housera. Zase jste mě odbili. Ve středu to už jste všichni kňučili. Hlady, já povídám, kluci, pořád mám ještě toho housera. No a co řekl náčelník? Vzpomeňte si, co řekl. Ještě slovo, bačkoro, si řekl. A zapíšem tě do deníku. Oblíkni se, hňupe, a rozdělej oheň. Bačkoro, mám vlka například a nestěžuju si. Jak se blížíme k pólu, sužuje nás stále větší a větší mráz. Dnes ráno klesl teploměr tak hluboko, že jsme nemohli najít rtuť. Teprve po 15-minutovém usilovném zahřívání trubice dechem vylezla na minus 50 stupňů Celsia. Takový mráz je pro našince přímo vražedný. Proto jsme dalším dýcháním vyhnali teplotu na minus 42 stupně, což už se dalo vydržet. Není divu, že za takové situace uchyluje se člověk alespoň v myšlenkách do tepla a pohody. Náčelník vzpomněl proslulého vedra 88. roku, kdy se v jeho rodné Třeboni vypařili 3 rybníky. Lékárník zase vyprávěl, co se mu stávalo v létě mezi 2. a 4. odpolední. V tu dobu se mu prý do lékárny opíralo slunce tak, že se lékárník kolikrát až potil. Varel Frištenský se rozhodl, že nám také podobnou příhodu poví, ale nemohl si na žádnou vzpomenout. Následujícího dne klesla teplota tak hluboko, že se nám vyhnat rtuť z baňky do trubice už vůbec nepodařilo. Pánové, dobrý kamna jsou taky muzgrávky. No jo, trvá poměrně dlouho, než se rozhycujou, ale za to pak dlouho hřejou. Nebo americká kamna, jestli jo, znáte. Tím vokýkem. No, na těch je krásné, že to teplo člověk nevnímá jenom pokožkou, ale i očima, jak ty plameny skrz tu slídu plápolají. On by, pánové, stačil i bubínek. Nebo deď. My jsme takhle jednou hráli s magistrem Boučkem šachy a já jsem ten bubínek roztopil úplně do ruda. A magistr Bouček povídá, Vojtěchu, mně se zdá, že jsou ty kamna nějaký malý. Já mu na to povídám, hele, teď jsou to taky nejmenší kamna, které jsou k mání. Ale on povídá, člověče, mně se zdá, že jsou pořád menší a menší. Já se na ten bubínek podívám a on se těma rozhavenýma nožičkama propálil do podlahy. No. To je krásná příhoda, Vojto. Teda řeknu ti, tohle bych si nechal vyprávit ještě jednou. Tak my jsme jednou hráli s magistrem Boučkem šachy a já jsem ten třeba bubínek... Třeba zítra nám to zase řekne. Zítra, no, no. Řeknu vám, já až přijedu domů, dám si do pokoje 4 kamna. Ty, co jsme říkali, já ještě tam dám piliňáky. Václave, nerad bych síčkoval, ale aby i ty... Vidíte to?
To je mráz, co? Jo, buď rád, že ses utrh. Pánové, až zase příště půjdete na nějakej ten pól, tak se mnou už nepočítejte. Já jsem tím zájezdem vysloveně zklamaný. Co je tady? Mráz, mlha, sníh, led, no, rampouchy, tady je zrovna jeden veliký jako blbec. Počkej, nekopej tady do ničeho. Kolikrát ti to mám? Pánové, nerad bych se mýlil, ale mám dojem, že stojíme tváří v tvář. Ne, takhle. Tváří v tvář americké výpravě profesora McDonalda. To je sám pan profesor? Ano, je tomu rok, co vyrazil z Grónska na pól a od té doby o něm není zpráv. Byl to velký polárník. A cože je tak malej? Mrazem. Pánové, posaďte se, náhodou jsem o něm četl v učitelských novinách. Profesor McDonald zdědil obrovské jmění a celé ho věnoval na oltář vědy. Na odborářském sjezdu amerických milionářů. V tom ve Washingtonu, D.C. Profesor McDonald řekl jednu krásnou myšlenku. Řekl, ovšem nevím, pane profesore, jestli vás budu citovat úplně přesně to. Řekl, věda má bohatým brát a chudým dávat. Nebo bohatým dávat a chudým brát? No, to je jedno, prostě něco v tomhle smyslu tam řekl. On se jako 15-letý ponořil do studia biologie a po 10 letech se vynořil jako autor světoznámé knihy Člověk a mráz. Uskutečnil bezpočet pokusů na vlastním těle, aby zjistil, jaké podchlazení lidský organismus vydrží. Koukám, že tady to trochu přeťám. Pro nás Čechy, přesně řečeno pro Moravany, není bez zajímavosti, že profesor McDonald nějakou dobu dlel i na našem zámku Lednice. A do států si sebou vzal svého oblíbeného sluhu Jiřího Berana. Ten potom v jeho službách dosáhl hodnosti, myslím, poručíka biologie. Ale teď mě napadá, výprava profesora McDonalda byla dvoučlenná. Čili poručík Beran by tu někde měl být, ten se nemohl ztratit, to byl chlap jako hora. Pánové, vstaňte. No jistě, poručík Beran. Ten je taky pěkně přešlej mraze. Pánové, mám návrh. Statečná výprava profesora McDonalda by si zasloužila, aby dobila severní točny alespoň posmrtně. Bude to pro nás, pravda, obrovské břemeno. Vždyť jsme sami na pokraji sil, ale podstupme tuto oběť. Pojďte. Vážeme je k sobě, ať se Frištenskému dobře nesou. Dnes byl vydán zákaz hovoru o kamnech, teplých krajích, spále a podobně. Náčelník správně usoudil, že nás takové představy oslabují a pro následující dny vydal seznam témat povolených k rozhovoru. Téma na pondělí. Význam mrazu v boji proti infekčním chorobám. Úterý zimní krása okenních skel. Středa zážitky z bruslení. Čtvrtek medvědi. Vyzvedněte přednosti ledního. Pátek holomrazy. Sobota mráz. Nejlepší děda. Jak vidno, je skutečně o čem hovořit. Zajímavé je, že v našem kolektivu, jindy tak sdílném, vládne od vydání témat většinou ticho. Jen onehdy, když náčelník usnul, slezli jsme se s Frištenským a Šofrem pod jednu deku a vyprávěli si o požáru Národního divadla.
ještě kousek. Už nebude, už to bude, Vojto. Pojď sem, podívej. Polárka je teď přímo v nadhlavníku. Teď stojím přesně v místě, kde zemská osa protíná povrch naší planety. Čili kamarádi, severní pol je dobyt. Ukáž, pust mě taky, pust mě. Dobyt! Ukáž? Pojď. Dobyt! No nic moc. Ano. Prosím tě, uvolni pol pro náčelníka. Náčelníku. Tady Václave. Ano. Přátelé, kamarádi, bratři. Po měsících útrap a strádání nadešla konečně vytoužená chvíle, kdy na tomto nejsevernějším bodě naší země koule stanul Čech. Je to sice poněkud skaleno tím, že jsem Němec, ale jen jménem. Srdcem, hlavou i těmato nohama jsem Čech. A rukama seš taky Čech, Karle, nezapírej. Jsme to my. Jsme to my, praští otužilci, kteří jsme stanuli na tomto vysněném místě všech otužilců světa. Ale zkrať to, je tu zima, zkrať to. Není pro muže hanbou, když zde v místě věčného mrazu uroní kroupu. Nech tedy do rachotu našich slzí zazní naše sokolské nazdar. Zdar! Kamarádi, a teď vás musím upozornit na jednu zeměpisnou zajímavost. Na to se těším už od náchoda. Tak, postavím-li se já teď k náčelníkovi a půjdu od něho kterýmkoliv směrem, kam byste řekli, že půjdu? Od náčelníka. Frištenský, ty se naší soutěže nezúčastníš. Dobře se dívejte. Jdu na jich, jo? Třeba takhle. Jdu na jich. A dejme tomu takhle. Jdu zase na jich. To je neuvěřitelné. A to ještě nic není. Frištenský, postav se zády k náčelníkovi. A teď oba vykročte vpřed. Vidíš to, Vojto? Oba jdou na jich. To jsou věci. To nejlepší jsem si nechal nakonec. Vojto, udělej mi na pólu značku. Tak, teď něco uvidíte. Teď teda dávejte pozor. Jdu na sever, jo, normálně, na sever. A už jdu na jich. Na sever. A na jich. Počkej, počkej, to není možné. No, jestli mi nevěříš, to... tak si to vyzkoušej. No, to jsem tedy zvědav, no. Víš. To jsem zvědav. No jo! No jo! Tedy kamarádi, řeknu vám, stálo to za to. Na pokraji smrti mrazem, na pokraji smrti hladem, na pokraji smrti vysílením, ale stálo to za to. No já tomu možná nerozumím. Ale za sebe bych řekl, že tu nic tak extrovního nevidím. Když to srovnám s tím naším výletem na Kokořín, jo. Prosím tě, to se vůbec nedá srovnávat. Jak to bylo tam no. Skály pískovcový v občerstvení, co je tady? Prd. Mlč, prosím tě, buď tak hodnej. Teď tohle to je zážitek na celý život. No já si to musím ještě jednou zkusit. Klidně, to se nevochodí. Takže na sever a na jih. Zpátky to funguje úplně stejně. Na sever a na jih, no to je nádhera. Kamaráde, tohle nikde jinde na světě nezažiješ, víš? Tak pozor, pozor, pozor na to. Tohle bys mohl zažít ještě na jižním pólu. Jenže pochopitelně obráceně. Hlavou dolů. Kamarádi, tohleto, až budu vyprávět magistru Bůčkovi, už ho slyším, jak říká Vojtěchu, ty tvoje bulíky, už je mám zase na nose. A ta bulárka si palici ukroutí. Pánové, já mám hlad. Prosím tě, jak můžeš takovéhle chvíli myslet na jídlo, to nepochopím. Já osobně jsem tak plný dojmů. Ty ne, Vojto? Já jsem také plný dojmů. Něco malého by se do mě vešlo. Železná zásoba je nedotknutelná. Správně.
kromě toho jsme ji včera snědli. No počkej, náčelníku. Železnou zásobu jsme přece nemohli sníst. Tu si šetříme na cestu zpátky. No, to jsem vám právě chtěl říct, no, abyste si na to dali pozor. Kdybyste někdy plánovali nějakou podobnou cestu, tak aby se vám nestalo jako nám teďko, že já jsem ty zásoby pro cestu sem přesně propočet. A pořád jsem si říkal, až to sečteš, nezapomeň to znásobit dvěma. No a v tom zmatku, jak jsme balili, a vy jste mi pořád do toho mluvili, tak jsem na to zapomněl. Takže vypočítaný to bylo správně, ale faríruje nám v tom jenom to násobení. To jen tak, pro příště. No, my si na to příště dáme pozor, ale... Karle, abych tomu úplně rozuměl, neznamená to, že bys tím chtěl jako naznačit, že od teďka už bychom snad jako vůbec neměli mít co k jídlu. To ne, to Karle, to prosím tě, ne. Teď to říkám, krát dvě to mělo být. No, ty tomu nerozumíš nebo co? To jsou otázky tohle. Víte co? Sníme berana. Cože ty máš berana? Skopový naše spása. Ty se vždycky s něčím vytasíš. Kde ho máš? Tak, on myslí poručíka berana. Našeho krajana by si snědl. No taky bychom mohli sníst profesora, ale ten mi přijde takovej drobnější. To už jsme na tom tak špatně, že bychom jedli mražené české důstojníky. No tak helejte, nejsme žádný slečenky. Jo. Konec konců byly tady tendence sníst vlastního kamaráda. Kterýho? Ale toho neznáš. Kterýho jsme všichni znali a který byl živej. Beran je zmrzlej na kost a nikdo z nás ho neznal. No. Možná, že měl v osobním životě i některé drobné charakterové vady. Tak co ještě máme ty hole, že bych pod ním zatopil? Zatop, Prišťo. Hele, tuhle nelámej, ta je nejdelší, na týho budeme rožnit. Tak mi ho sundejte, já rozdělám oheň, jak trošičku změkne, tak ho naporcuju. Já osobně ho budu jíst jen s krajním odporem. Je to krajan. Maminka mi vždycky říkávala, neošklíbej se nad žádným jídlem. Jez doma, co máš, a v cizině, co ti dají. Tak pánové, už krásně rozmrzá. Mně pomáhá to jeho jméno. Pečený beran, to nezní tak špatně. Horší by bylo, kdyby se jmenoval třeba Kratochvíl. Ech, nemoh, čo. Já bych sněd i Kratochvíla. Je, tak tohle já nesnáším. On jak taje, tak po mně loupnul vokem. Helejte, nebylo by tady ještě nějaký dřevo na přiložení? Hele, kytara, ta bude dobře hořet. Určitě, kytary. To si uhod. Kytara, co až nám bude zase úzko. Tak hele, Václave, když je hlad, musí umění stranou. Naposled si na ní zahraj a pak s ní přiložíme. Tak ale zpívejte všichni, je to naposled. Polární noc má zvláštní moc, každého přepadne smutek. Němec i Brit, křesťan i Žid, každý by nejradši utek. A i ti šikovní Japonci se silami jsou na konci. Jen jeden z národů neskoná, Rusy severu slavně překoná. Tam kde hynou vlci, tam kde hynou sobě, Čech se přizpůsobí. Hello, boys! Good evening, everybody. My name is George Beran. I'm very glad to see you. Magister Schoffer. Mr. Schoffer. Schoffer. My name is Václav Postka. Ještě. I am teacher. Ještě. I am pod. Underground teacher.
Václav Pustka. It is a Czech name, isn't it? Promiňte, já jsem začátečník, takže od teďka už nevím, co říkáte. Češi? Snad nejste Češi? No ano. My jsme Česká polární výprava. Já jsem Němec. Německý Čech a já americký Čech. Wonderful. Kluci, nazdar. No nazdar. A vy četli a rozmrazili? Ne, my rozmrazili, ale nečetli. Vy nečetli a přesto rozmrazili? Beautiful, bystrý národ. V tom případě já přeložím do češtiny. Drazí lidé budoucích generací. Dvě těla, která jste našli, patří badatelům v oboru zimní spánek. Zahřejete-li naše tělesné boxy na teplotu 37 stupňů Celsia, my obnovíme naše životní pochody a vydáme ze sebe svědectví o přešlých staletích. Děkujeme vám. Mimochodem, kde je pan profesor? Profesor před chvíli tady byl. Mr. McDonald, where are you? On furt někde courá. Lištenský, kam se ho dál? Někam se mu kopnul stranou, já nevím. Hele, tady je. Tady je, pane poručíku. On ještě nerozmrazen. Půjčte mi ho. Bože, pane profesore, vy jste cvrklý. Já byl taky tak cvrklý. No, nebylo tě moc, ale byl si lepší kousek. Proto jsme tě taky vzali prvního. Cítím se, přátelé, dobře po těch staletích, ale cože mám tak ohořelé boty? A páteř není v pořádku, já mám zcela neohebnou páteř. S dovolením. Co jsem měl za krkem? Proč to? Na tý jsme tě obdělávali. Obdělávali, pane poručíku, chce říci, že na té tyči jsme vás oživovali. Oživovali. Tak profesor předpokládal složité přístroje a Češi tyč. Tak, teď dáme pana profesora na tyč. Ne, v žádným případě. To byla blbost, co jsme prvé udělali. Nejdřív ho naporcuju a pak se uvidí. Pane poručíku, tady Varel chce říci, že při oživování pana profesora musíme postupovat mnohem opatrněji než ve vašem případě. Teď my jsme vás skoro připálili, člověče. Nezapomeňte, že jinýho už nemáme. Pane poručíku, neberte ho vážně, je to primitiv. A on domorodec, on není Čech. Já jsem Čech, ale primitiv. Primitiv Čech. Tak Češi mají kolonie. No, vyprávějte, přátelé, který píšeme rok. Tak píšeme již 9. rok nového století. 2009 nebo 2109? Debak. 1909. Vy ze mě děláte šoufek. Ne. Vždyť mi zamrzli 1908. Ano, psali o vás v učitelských novinách. Loni psali, jak jste vyrazili, a letos napsali, že jste zmizeli. A vy mě rozmrazili za jediný rok? No za to já vám neděkuju, vy mě otrávili. Jeden rok zimní spánek jako nějaké zvíře. Se mě nelíbíte za tohle, vy blbci. Tak hele, Beran, jestli se ti to opravdu nelíbí, tak můžeš zase zmrznout. Jo. To tady není problém. Co pak to jde? To je složitá procedura, kterou mi jenom profesor. Ale považ se ho rozmrznout, ty primitiv. Ten by vám dal jeden rok u ledu. Na to on celý život pracoval. A to on otrhoval od huby miliony dolarů. On mi vždycky říkal, George, až nás jednou rozmrznou, až my oba budeme zase teplí, jako jsme vždycky byli. My uvidíme jiný svět. Tvá vlast už nebude úpět pod Rakouskem a ty vrátíš domů. No tak pravda, pod Rakouskem ještě trochu úpíme, ale dá se to vydržet. No. Tak podívej, bratře Berane, nám jde teď o holej život. Jdeš s náma na jih nebo nejdeš? Já bych bratra upozornil, že odsud se jinam než na jih prakticky nedá jít. Co mi zbývá, když by mě takhle zvorali? Ale profesora necháme tady. Ten ať dočká alespoň 100 let. Ale to není rozumná myšlenka. Podívej, tady na polu by neměl klid.
Sem teď míří jedna výprava za druhou. Amundsen, Nansen, Píry. Píry? Tady bude hrozně rušno. Každou chvíli by ho tu někdo ohříval. No jo, to si ho radši ohřejeme cestou sami. Viď, křížalo. Vítězná polární výpravo. Na můj povel. Šikmo za směrníky, vzdálenost jednoho krajníka, směr jich, usilovným slavnostním pochodem za mnou pořadí. Náčelník Karel Němec zde. Lékárník Vojtěch Šafr zde. Pomocný učitel Václav Poustka zde. Poručík biologie Bratr Beran zde. Potah nosič primitiv Varel Frištenský plus profesor McDonald. Všichni zde! Hajdy domů! Do staré vlasti! Do Prahy! Do Podolí! Do lékárny! Česká polární expedice opustila dne 5. dubna 1909 severní ledový pól. Teprve den na to dorazil k točně Američan Robert Erwin Peary. Stateční Čechové se však ke svému prvenství nepřihlásili. Věděli totiž, že by sláva připadla nenáviděnému Rakousku. Teprve po převratě v roce 1918 jediný žijící účastník výpravy, Varel Frištenský, odhalil lékařskému konciliu v Kosmonosích u Mladé Boleslavy pravdu. Jeho slova byla zaprotokolována a vynesla mu prodloužení pobytu v ústavu o dalších 10 let.